Nedávno jsem se koukal, jestli jsem někdy v minulosti natáčel tak to nebo to. A tak nějak jsem zjistil, že jsem to nikdy v životě nenatáčel. A tak jsem si řekl, že jo, hele, mohl bych to teda zkusit natočit. Problém je, že tohle to jsem si říkal už minimálně před měsícem. No ale jak se říká, lepší pozdě nežli pozdějc. Čus, já jsem Šprýka a dneska tady mám další videjko, dneska tu máme zase po delší době nějaký ten vlog. Pamatuju si, jak jsem minule, když jsem dělal retardovaný ask, jsem si říkal, že kámo, abych mohl dělat vlogy každý týden. Od té doby už unikl skoro měsíc. Tak já jsem fakt s tou prokrastinací bych měl něco dělat, tohle to už není normální. Dneska tady máme teda konečně tag to nebo to. Možná jsem trošičku zaspal dobu, protože přesně takovýhle tagy se dělali tak před, dejme tomu, tak 5-6 lety, ale tak co? Hele, někdy to zkusit natočit musím. Lepší to dělat teďko, než třeba za 10 let, kdy vůbec ani nevím, jestli třeba ještě na YouTube budu, že? Musím říct, že těch dotazů na to nebo to tady bylo opravdu strašně moc. Je to enormní množství, že... Týká se ještě furt nejsem má dole, to je pe šílený. Takže děkuju moc za vaši interakci na mém Instagramu. Myslím si, že mám jako fakt dostatečný množství, jako z čeho mám vybírat. Pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu, budu sakramensky moc rád, když mi tam hodíš follow, protože takhle tam jsem tam občas furt neustále dávám nějaký věci, do kterých se právě můžete zapojit a být třeba ve videjku. Samozřejmě můžeš hodit i na toto videjko like a tak či tak můžeš hodit odběr, aby ti když tak žádný další vlog neuniknul. Určitě se nezapomeň mrknout na nový merch, který je dole v popisku videjka. Co dneska na sebe konečně vzal, co jako parádička jsem se na to konečně aspoň jednou v životě vzpomněl, že jo? Ale ne, mrkni na něj do popisku videjka, je tam a jdem se už do toho vrhnout. Bejt šprt nebo bejt blbej? Ale přiznám se, že tohle je fakt těžká otázka, protože samozřejmě nejlepší bejt vždycky něco mezi. Protože když jste úplně totální šprt, tak jediný co v životě děláte, tak furt jenom jim stále bichulete nějaký knížky a podobně. Což zrovna není můj případ, co bych já fakt jako hrozně rád dělal. Já moje ani nevím, když jsem naposledy čet nějakou knížku, to je fakt hodně špatný. A manga se prej jako nepočítá, no tak jako s tím já nic neudělám. Nicméně bejt blbej zase na druhou stranu fakt jako bych nechtěl bejt, protože to potom jste v reálném životě úplně totálně jako nepotřebný a vlastně, jak to říct, neuděláte vůbec nic. Takže tady, když bych se měl rozhodnout, tak bych to spíš asi viděl, že bych se přiklánil k tomu bejt šprt. Protože když jste šprt, tak si aspoň můžete vybírat to, co si budete učit vy, co vlastně vás zajímá. A ve finále ani nemusíte bejt možná šprt. Nevím, prostě já možná tím moc přemýšlím. Byt nebo dům. Tady v tomhle je to celkem úplně totálně jednoduchý, protože já i Maki jsme v tomhle totálně zajedno. Oba dva chceme dům. Možná už tenhle ten rok se nám možná něco povede a možná z toho budou i vycházet videjka, ale nebudu zatím nic spoilovat. Tak či tak jako prostě oba dva bychom chtěli mít dům. A co se týče rozdílu nějakého bytu a domu, tak v momentální chvíli bydlíme v bytě. To už možná teda samozřejmě víte, že to je náš druhý byt, ve kterém bydlíme. No ale samozřejmě už se těšíme na to, až se když tak pak budeme stěhovat do svýho. Takže na 100% dům. Mít navždy rýmu nebo škytavku? Ty krása, tak to je hodně zapeklitá otázka, protože fakt nevím. Protože když máte rýmu, tak máte úplně totálně odrhnutý nos. Já teda většinou vždycky vypadám jak nějaký Rudolf, ty krása, protože to je úplně totálně šílený, jak vždycky mám všechno odrhaný, úplně je to hnus. A mě to potom bolí, pálí, je to nechutný. No a kdybych měl škytavku, tak zase neřeknu ani jedno slovo, protože bych... No, mohl jo, a takhle bych furt neustále škytal a to se mi taky nechce. Ale zas na druhou stranu možná bych to bral asi víc, než mít do života prostě rýmu. Takže jo, škytavku. A já mi teďko tady začala volizovat stativ a mám to tady flákla, takže se všechno začalo hejbat. No já jsem na to fakt zvědavý, jak ten záběr bude vypadat. Tričko nebo tílko? Ale já nevím proč jo, ale já nikdy v životě jsem nějak nenosil tílka. Mně to prostě je hrozně nepříjemný, že máte prostě ustřihnutý ty rukávy. Já jsem vždycky nosil trička s rukávem. Nevím, nedokážu si představit, že bych na sobě měl v tuto chvíli třeba tílko, nebo když je vedro venku, tak si na sebe vzít tílko. Já nevím, mě je to prostě nepohodlný. Sprcha nebo vana? To je taky docela dost na prd otázka, protože já jsem jeden čas furt neustále se jenom sprchoval. Ale teďko, v poslední době, mě Makina naučila si spíš dávat vanu. Takže já teď nevím, co z tohohle si teď vybrat, protože já někdy mám fakt jako chuť si dát vanu, ale zase někdy mám chuť si dát sprchu. Ale pokud bych měl takhle fakt jako vybrat, tak... asi tu vanu, protože...
nevím, poslední době jsem si to tak oblíbil, že prostě spíš radši v tuhletu chvíli bych dal vanu. Raději se na rok vzdát slaného nebo sladkého? Tato otázka je celkem jednoduchá, už jen z toho důvodu, že prostě asi jako bez sladkého úplně totálně v pohodě přežiješ. Ale kdyby to nebylo slaný, tak je to teda daleko větší problém, protože nic by ti nechutnalo, všechno by bylo úplně totálně hnusný a jediný, co by si mohl nebo mohla, tak je to, že můžeš prostě jíst sladký a to prostě to se přejíš za chvilku. A to ani nemluvím o tom, že hodně často se mi stává, že když jím sladký, tak potom mám strašnou chuť na něco slaného, aby se to vyvážilo. A teď si vím, že bych neměl tu možnost, tak by to bylo úplně totálně v hajzlu. Takže určitě na rok nejíst žádný sladký. Na 100%. Ketchup nebo hořčice? To je pro mě taky celkem jednoduchá odpověď, protože já jsem nikdy neměl v životě rád hořčici. Mně přijde totálně nechutná, já nevím proč. Vždycky jsem měl rád prostě ketchup. Jenom jediný samotný ketchup. Když tak mi můžete napsat i video komentářů, co z tohohle byste měli radši, protože jako vím, že hodně lidí má rád hořčici, ale já ji prostě úplně nesnáším. Prostě nevím, chuťově nemám ji rád. Xbox nebo PlayStation? To je teda za mě teda taky celkem dost jednoduchá otázka. Protože já jsem vždycky byl na ten PlayStation spíš. Ještě donedávna jsem byl vlastníkem jak PS4, tak i Xboxu One S. A když si to tak na to vzpomenu, že na jaký konzoli jsem daleko víc hrával, tak to byl vždycky PlayStation. Prostě já nevím, já jsem na Xboxu nikdy v životě neměl extra nějak co hrát, teda samozřejmě krom Forzy, to je prostě taková ta klasika, co se na tom zahrajete. Ale jinak všechny hry, které vlastně máte na Xboxu dostupný, tak máte dostupný i na počítači. A když máte počítač, na kterém vlastně to natáčí ty úplně všechno, tak je to celkem úplně totálně zbytečný si pořizovat Xbox. Nebo alespoň já to takhle vidím. Samozřejmě na stranu druhou, pokud nemáte dostatečně výkonný počítač a chcete si zahrát ty nejnovější, nejlepší tituly, tak samozřejmě pro vás je jednoznačná volba si koupit Xbox, protože na tom si fakt zahráte ty nejlepší tituly, anebo samozřejmě PS-ko. Tam je nejhorší na tom to, že prostě některý tyhle ty konzole mají svoje vlastní exkluzivity a pokud si chcete zahrát prostě oboje, tak bohužel potřebujete obě konzole. No a pak je tady Switch, který, no, nebudu o něm nic říkat, prostě já ho miluju a no, já ho prostě mám taky, takže no, to je jedno. Nebudem to vysvětlovat, za mě v této otázce na 100% vede PlayStation, protože mám počítač silnej a nepotřebuju prostě Xbox, na kterém bych prostě fakt jako nikdy v životě si asi nic nezahrál. Filmy nebo seriály? U této otázky je to pro mě fakt taky strašně jednoduchý, protože já strašně miluju chození do kina na filmy. Strašně mám rád tu atmosféru, když vy si tam prostě přijdete, máte před sebou úplně totálně šíleně obří plátno a ten film si můžete krásně užít přímo na tom obřím plátně, ale prostě úplně totálně strašně miluju to, že když tam sednete, máte ten popcorn a teď máte přímo před sebou to obří plátno, na kterým se vám to přehrává. Na druhou stranu seriály, tak ty si většinou užíváte doma, na tabletu, na mobilu, většinou času, já spíš to beru spíš na tom tabletu, nebo maximálně i na počítači. Samo sebou ty seriály jsou většinou hodinový, v poslední době docela takový ten standard, ale je tam to nejhorší to, že to je většinou strašně dlouhý, protože máte prostě fakt jako, třeba 10 dílů nebo až 20 dílů a teďko si musíte najít ten čas, abyste všech těch 20 dílů zkoukli, když každý díl má po hodině, tak nějakých 20 hodin. A já chápu, že některý prostě ty příběhy, co jsou v těch seriálech udělaný, tak nejdou udělat právě v té kratší variantě. Ale tak či tak pro mě prostě vede to kino, ten film, užívám si prostě obě dvě věci, ale prostě ten film prostě vede. Mekáč nebo KFCčko? Tak já se tohle taky je otázka, kámo, to bych, já nevím, já, tohle je tak těžký. Z jednoho řetězce máš rád úplně nějaký jedny věci a z druhého řetězce máš rád taky jiný věci. No a jak si máš do hajzlu rozhodnout, když každý den máš chuť na něco jinýho? Protože teď mám strašnou chuť zase na KFCčko, ježišmarja. Budu muset možná makyně dneska říct, jestli se proto nemám stavit, tyjo, protože to je hodně špatný. Musíte mi dělat takovýhle chutě? U tohle je to fakt jako hodně těžký, protože každý den, jak jsem říkal, mám chuť na něco jiného. Každý den bych si dal třeba jako mekáč, nebo druhý den bych si dal prostě KFko. V tuto chvíli bych to asi spíš viděl na to, že mám momentálně chuť na KFko, dal bych si strašně moc bajty. Takže dneska je to KFko, nevím jak to bude zítra. Jaro nebo podzim? Tohle je taky taková zapeklitá otázka, protože já nevím proč, ale mně přijde jaro i podzim občas jako úplně totálně stejný. Protože buď prší, nebo je prostě zima a je to prostě úplně totálně naprd období. Ale asi se přiznám, že mám spíš radši jaro, už jen z toho důvodu, že většinou začíná být větší a větší teplo. Takže to je asi podle mě možná lepší. Rohlík nebo chleba? U tohle je to taky pro mě úplně jednoznačný. Za mě rohlík, protože já chleba
od malička nemám rád, nevím, prostě ta pachuť toho chleba je pro mě taková, nemám ji prostě rád. Já mám prostě nejradši rohlík, vezmete ho, čapnete, žerete, no málka prostě, nebo se do toho hodíš ještě párek a jede to. Teďko odpovím asi na jednu z nejdůležitějších otázek, na kterou se mě tady celou dobu ptáte. Maki nebo Mia? Jakože já nevím, jak se mám jako nad tím rozhodovat, protože to jsou dvě věci, který mám prostě nejradši. Ano, řekl jsem věci, jo, takže ticho. A musím se přiznat, že u tohohle bych se fakt jako si jako nedokázal nikdy rozhodnout. Opravdu fakt nevím, jako jak to porovnat, protože fakt jako tam je to takhle rozdělený, jo. Prostě máte dvě poloviny, tady je Maki a tady je Mia, jo. Prostě ty dvě poloviny tam prostě furt budou a já nevím, jak to mám jako nějak rozdělovat, to nejde. Sushi nebo pizza? Já nevím, já jsem taky ten jeden z těch lidí, co nikdy v životě neochutnali sushi, ale rovnou vám řeknu, že sushi bych si nikdy v životě nedal. Protože mě prostě opět se navaluje, když si mám představit, že bych jedl syrovou rybu. Takže za mě pizza, protože já pizzu zbožňuju, ale sushi prostě, jenom když to vidím, tak prostě to nechci. Navždycky chodit s Maki nebo se rozejít s Maki? Já nevím, ale tady zase evidentně asi někdo neví, že jsem s Maki ženatej. Takže tato otázka je úplně totálně o ničem. Sladký popcorn nebo slaný popcorn? Ale kdyby tam byl popcorn šunka sýr, tak ti na 100% řeknu, že šunka sýr je prostě nejlepší. Ale když se vám rozhodnu mezi těma dvouma, tak na 100% řeknu, že slaný, protože sladkýho se vždycky prostě přejím. A vím, že jsem ho asi nikdy v životě nějak extra moc neměl. Prostě nevím, ten sladký je prostě fajn, ale není to prostě ono, ten slaný prostě nejlepší. Teda krom popcornu šunka sýr, ten je nejlepší, úplně totálně, ten je top tier, kámo. Být 3 dny bez mobilu nebo být 3 dny bez jídla? Hele, já jako chápu, že dnešní děti jsou asi úplně totálně tak moc závislí na tom mobilu, že prostě ty 3 dny bez toho mobilu by nevydrželi, ale já nevím, já teda na mobilu teda netrávím moc času. To pro mě by teda fakt jako daleko víc horší bylo být ty 3 dny bez jídla, protože promiň, já jako nevím, to je prostě hrozný, cítit ten pocit hladu, než teda jako nekouknout se na Instagram. Pak jako nepotřebuju denodenně každou hodinu zkontrolovat, kdo co přidal na storyčko, nějak mě to nezajímá. A možná to je taky ten jeden z důvodů, proč na Instagram moc nepřidávám jakoby fotky ani storyčka. Nevím, já na tom mobil fakt netrávím tolik času. Hele, jakož Miuna mi teďko tady začíná dělat fakt jako nehorázní kraviny, furt neustále tady začíná žužlat nějakou botu, takže pokud ti to v pozadí slyšet, tak... Já doufám, že to je slyšet. Vidím to jednoduše na to, že tady bychom to dneska ukončili. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud byste chtěli pokračování, těch otázek je tam fakt jako strašně moc, tak bych když tak i z tohohle mohl klidně udělat právě jako nějaký další pokračování, nebo bych vám samozřejmě mohl dát nějaký další jako možnost, kde se můžete prostě vyjádřit nějakým storyčku na Instagramu. Takže když tak hoďte like, jestli chcete fakt pokračování, a my se uvidíme když tak někdy příště. Tak zatím, čus. A zrovna když to dotočím, tak Miuna si odejde do pelíšku a jde chrápat. To si ze mě děláš legraci, ona jak kdyby ty jo, ne, teďko to ukončíš a půjdeš za mnou, no, jo. Jak kdyby to dělal úplně totálně na schvál.